Paní Heda Čechová je legendární hlasatelka. Vám je už teda docela požehnaně let. Kolik vám je? Bude v červenci 89. Tak to je úplně skvělé, ale s vámi teda se život opravdu o mě nemazlil. Ne. Vám vlastně, zastřelil se vám táta. Vy si to pamatujete? No. Já jsem byla v Ružhlasu jako hlasatelka a otec byl správný ředitel a oni ho vyhodili, protože byl národní socialista, že jo, pravičák. A ten šel první. Já jsem náhodou poslouchala, technici mě propojili do hlasatelny prostě schůzi, která se konala hned. To bylo velké. Na podzim ve 48. po únoru. Můj otec byl první na řadě. A vy jste slyšela, jak mu to řekl? Já jsem slyšela, jak prostě první prostě jako se zpronevěřil socialistickému, socialistické ideologii do Jaromír Šimandl. A on se pak zastřelil vlastně? A on se, no, nemohl dostat vůbec místo. A ještě jsem dva dny předtím, než on to udělal, jsem tam byla. 23. května, kdy má svátek Vladimír a já už chodila s Vladimírem Čechem, se svým prvním mužem se otec zastřelil v Jenovici. Pak jste se vlastně vdala za Vladimíra Čecha, měla jste Vladimíra? Měla jsem Vladimíra. Ale pokud vím, tak ten jeho otec vlastně, tak ten vás opustil? Ne, já jsem ho opustila. Vy jste ho opustila? Ale vy jste byla jako to... to se nedalo? Nebo... Já jsem ho měla ráda, on byl výborný, jenže to byl člověk, který od 5 let neměl otce a od 14 let matku. Čili on vyrůstal tak mezi zvláštníma příbuznýma a cizíma lidma a neměl prostě v sobě jak prostě smysl pro cokoliv, pro nějaký pořádek, pravidla, soužití a tohle. Výborný, jako veselý, všechno. Až do té doby, než já jsem šla nahoru a on spíš teda začal pít a bylo to teda. Synovi bylo 7, když jsem se rozvedla. Vy jste pak vlastně vychovávala Vladimíra sama. Úplně sama. No, to vždycky akorát, když jsem potkala muže, ten se o něj vůbec nestaral, jako kdyby kluk nebyl. Bydleli jsme v jednom domě, my ve druhém, on ve třetím patře a vůbec se nezajímal o syna a když jsem nějak říkala, jako on jenom vždycky řekl, tak co to, já říkám dobrý. No a potkala jsem ho a říkám, no jde na gymnáziu, dostala jsem na gymnáziu, jsem ráda. Prosím tě, na gymnáziu, ať se vyučí kuchařem a bude klid. To už mu vadilo, že musel platit alimenty, ale stejně, když šel Vladimír na vysokou, potom na damu, tak už mi alimenty neplatil. Ale vy jste to také neměla lehké, protože po 68. vlastně no vás také vyhodili. No, ještě v 69. v únoru jsem směla, potom zrakonat. Jenže oni šli teda do důsledku, že já jsem nesměla ani to, co teda dělat, hlásit na obraz. Pak mě dali teda jenom číst teda ve zpravodajství ty šoty, které jsou mimo obraz. MOčko takzvaně. A tak to, no. A lidi psali, Ježiši, aspoň, že vás slyšíme, nebo že ji slyšíme. Tak potom mi to vzali a šoupli mě do archivu, kde jsem požádala gramofonové desky. Jak jste prožívala tu radost, když Vladimír po revoluci vlastně šel nahoru a stal se? Byla ohromná satisfakce, protože my jsme právě měli problém i s jeho vysokou, že jo, už i na té gymnáziu už to bylo takový, ale... Vy jste napsala i knížku Můj syn Vladimír Čech. Musím se na to zeptat. Jak jste se dozvěděla o jeho nemoci? On vám to řekl, nebo? No, on přišel, že má tady bolku. A já jsem měla rakovinu, že jo. Já jsem prošla prostě tím, že jsem byla po operaci, kde mě prostě pan primář v Prachaticích, mně se mi to stalo, kde jsem na chalupě málem krvácela, takže mě tam operovali. A když teda jsem měla odcházet, tak mě pan primář velice decentně tedy oznámil, že je to rakovina a že musím na ozařování. Takže no. Když vám řekl, že má bulku ve vás hrklo, to jste už asi tušila, co? To už jsem tušila. Potom to bylo ovšem, on to měl hrozně.
pocelitě, nebo on skutečně umíral velice, velice zle. A to tak naraz, nebo to o tom věděl už delší dobu, nebo on necítil žádné problémy? Ne, vůbec ne. Jak se vám o tom psalo? To muselo být hrozně. Potřebovala jste to ze sebe vypsat? Já jsem to potřebovala ze sebe vypsat. Ne, a pomohlo vám? Pomohlo. Já jsem nevěřila tomu, že se to stane. Já jsem pořád doufala, já jsem pořád ho držela a říkala jsem, podívej se, teď já měla taky tu rakovinu. On potom se nechal vlastně Vladimír dovést, přivést domů a on skonával doma, ne? Ne. Ne? Aspoň tak se to už nestihl? Ne, on už to vzalo tak rychlej konec potom. A byla jste u něj? Den předtím. Vlastně... Mě řekl, mami, já tě mám moc rád. A to jsem věděla, že už je teda... My jsme si to občas řekli, že?